Víceúčelová budova, dříve známá jako dům zahrádkářů, má různorodé využití. A ne jinak tomu bylo v minulosti. Ještě v 90. letech jste si zde například mohli nechat vyrobit domácí mošt, který v moštárně lisovali místní zahrádkáři, anebo si nechat upéct výborné svatební koláče. Dnes v budově najdete obecní byty pro občany, šatny pro sportovce, včetně nového sociálního zázemí a v neposlední řadě silně rozvíjenou místní knihovnu z Byslavice, kterou občané rádi navštěvují.